Tak téma dnešní přednášky bude to už o tom, jak se navrhuje uživatelský rozhraní do automobilu, jak probíhá, jak vlastně obecně, aby se vám představili, jak probíhá vývoj auta, jak dlouho to trvá, nějaké jednotlivé fáze, na co se připravujeme, jaký jsou vstupy, jak komunikujeme třeba s klientem, potom nějaké představení toho, kam se svět posouvá v automotiv, jaký nový zařízení a platformy vznikají pro automotiv. Už nemáme jenom klasické auta, ale auta už se nám propojují s celým světem, už jsou propojení pomocí IoT platform, komunikují mezi sebou, můžete ovládat auta pomocí telefonu, takže celý automotiv segment se hodně propojil s IT segmentem a rozšiřuje se čím dál víc a je to vlastně celý integrovaný systém věcí. Já jsem ze studia Kontrolka, je to konzultační a design studio. Děláme pro automobilky po celém světě, pomáháme vytvářet design departmentu nebo design oddělení, které se specializují na vlastně tvorbu jak exteriéru, interiéru, tak návrhových aplikací. A sídlíme v Praze a jsme vlastně většinou začlenění do těch týmů, těch jednotlivých automobilek. Nevím, jestli to teda budeme moc stmavit, nebo ještě. Možná ještě víc, že bychom to stmavili. Takže začátek přednášky bude o tom, jak jsem se k automotiv dostal. Ukázka, zajímavá věc, že mi v podstatě vysoká škola pomohla k tomu dostat se na studium. A pomocí studia se dostat vlastně k automotiv. Dělal jsem diplomovou práci na téma uživatelské rozhraní pro elektromobil Škoda Citygo. A když jsem ho publikoval, tak mi to v podstatě otevřelo cestu, že jsem přestal dělat svoji dosavadní práci, kterou jsem dělal designéra dlouhá léta a úplně jsem přešel na automotive segment a začal jsem vytvářet jenom uživatelské rozhraní pro auta. Potom tam bude představení toho, pro jaký zařízení se navrhuje, kam se posouvá teda svět a jak probíhá celý HMI vývoj. HMI je vlastně zkrátka pro Human Machine Interaction, interakce mezi člověkem a strojem, jakým strojem nejlépe spolu si člověk dokáže předat informaci stroji a stroj zase předat zpátky člověku. A kam se ubíhá celý ten vývoj. Takže něco o mně. V podstatě 6 let se věnuju jenom navrhování automotive designu, uživatelských rozhraní a interakčních záležitostí. 12 let jsem pracoval jako interakční designer od webových aplikací přes nějaké startupy. Až vlastně k tomu automotive a celkově se 18 let věnuju designu, kdy jsem začal tehdy v reklamní agentuře Ogilvy Mader a byl jsem chvíli v Cambridge v Anglii. Během své praktické části, kdy jsem hodně spolupracoval s reklamními agenturama, tak jsem začal studovat ve Zlíně dálkové studium vizuálního designu a když jsem ho dokončoval, tak jsem se dostal na prestižní univerzitu Bethel Academy of Arts in Jerusalem. Je to design katedra, kde v té době, kde to bylo někdy roku 2011, jsem našel odvětví interaction designu, který do té doby jsem v České republice ani nevěděl, že takovýhle obor existuje, nebo že to i mělo jméno. V podstatě ta univerzita už nějaký 3 roky od té doby, co publikovali první iPhone, začala nabízet studentům, že můžou studovat interakční design a věnovat se třeba návrhům aplikací pro mobilní platformy. Takže velice doporučuji během studia vydat se na zahraniční stáž, najít si nějakou univerzitu perfektní a jít tím směrem. A je to velice zajímavé, že zahraniční univerzity jsou třeba blízko spojené třeba s Microsoftem. Takže nás tam učili lidi, kteří třeba vymysleli Metro design pro Microsoft. Vlastně ten dlažicový vzor, jak se ovládají a je to velice inspirativní pracovat se světovými špičkami rovnou při studiu. Tady máme ukázku
Škody Citygo. Bylo to v roce 2011, kdy jsem se vrátil z Izraele a plánoval jsem dodělat diplomovou práci a chtěl jsem jde zúročit to, kde by se uživatelské rozhraní mohlo nejlépe promítnout. Vlastně do té doby se vůbec nepoužívaly nějaké gesta v ovládání v interakčním designu, jako dotyková gesta třeba. Takže jsem se rozhodl si vybrat nějaký malinký auto. Nejdřív jsem přijel do Škodovky konzultovat jakoby nápady, jak by se to mohlo ovládat, jak by to mohlo fungovat. Spíš jsem z toho chtěl udělat nějaký jako takový zajímavý konce, že by to byly ilustrace. Celý to auto by bylo posunutý úplně do jako artova a bylo by to tak trošku sranda. A zjistil jsem, že vlastně všichni, co dělají v automotiv, tak svoji práci berou ohromně vážně a že to vůbec jako si z nich srandu, nemůžete si jako z těch věcí dělat srandu nebo vůbec to posouvat na nějakou jako rovinu legrace. Takže pan Olách jako se mnou téměř mě vyhodil, jako jak si to představu, že na všechno potřebuje studie, že opravdu, když něco umístím na nějaké místo, že k tomu musím dodat studii, proč to má takhle velikost je tlačítka, proč je umístění na tom místě. A vlastně mě nasměroval, že teda to musí být opravdu seriózní, vážná věc, která musí fungovat. Kernel error, jo. Doufám, že počítač stále vydržel ještě. A takže tadyhle máme uživatelský rozhraní toho ty Škody Citygo s tím, že to bude fungovat animace u toho. Jo, takhle si to trošku vidíte, možná jestli se půjde ještě, ale asi to bude v pořádku. Je tam vlastně, že tam jsou klasické budíky, jak bylo původní rozvržení. Je tam FPK panel, což je panel, digitální panel, který je za volantem. To bude fungovat. Jo, na druhou stranu. Tadyhle. Tak vlastně jsem vynechal digitální panel, který by tam v tom autě vůbec nemusel být. A přesunul jsem ho místo klasických analogových budíků, který byl v centrálním panelu. A dal jsem ho semhle doprostřed, kde vlastně v té době Volkswagen používal doplňkový budíky pro sport a akceleraci. Takže jsem vlastně vynechal úplně klasický analogový panel za volantem. A celý jsem to posunul doprostřed vozu. Plus dopředu, kde je vlastně nejlepší zorní pole pro řidiče. Ten řidič nemusí si krývat vlastně volantem, když řídí, nějakou chvíli není schopen vůbec vidět, co za tím volantem je. Takže vlastně ten nejlepší místo pro toho řidiče je to dát mu to na sklo nebo promítat to před auto, třeba pomocí nějakého heads-up displeje, ale o tom budu mluvit později. Tohle to bylo Škoda Citygo, je to vlastně malý auto, který jenom do města, hodně se tam hraje na to, aby to auto stálo co nejméně, bylo opravdu levné na produkci a fungovalo velice dobře. Takže tadyhle je ještě velká výhoda toho, že když se vynechá FPK cluster, vlastně ten digitální panel dopředu, což je hodně drahá záležitost, když tam umístíte, ale vlastně když ho umístíte jenom do středu, tak tím ušetříte součástky pro anglický trh a pro evropský trh, což je velká úspora finanční pro tu automobilku. K tomu jsem navrhoval se to uživatelské rozhraní. Byl to elektromobil, takže u elektromobilu je pro vás velice důležitý, kam dojedete. V tom roce 2011 ještě ty technologie nebyly tak vyspělé na to, aby to auto mělo velké dojezdy, jako jsou dneska u elektromobilu běžné. Takže tam bylo důležité zapojit, vymyslet nějaký způsob, jak to uživateli i naučit řídit. Že vy, když pojedete tím autem třeba 300 km za hodinu, třeba s Teslou byste jeli, tak vám to auto vydrží jenom 10 minut. Po 10 minutách úplně vyčerpáte baterie, nikam nedojedete. Ale ve chvíli, budete využívat rekuperace, což je, když to auto jde z kopce, tak v tu chvíli začne generovat energii a začne se vám zvětšovat dojezd toho automobilu. Nebo když to auto vám začíná docházet baterie, v tu chvíli vás automaticky musí nasměřovat na nejbližší stanici a říct vám, že do toho místa nedojedete a že musíte najít nějakou dobíjecí stanici, zastavit a nabrat energii a zase postupovat dále. Takže tam musel být nějaký způsob nějaký jako zábavy nebo jak naučit toho uživatele, jak by správně měl fungovat. Takže to tam byly takovýhle berýle, jestli vidíte trošku. Vlastně ideální uživatelský rozhraní do automobilu je takový, který vůbec nevnímáte a nevíte o něm, že tam je. A jenom se objeví ve chvíli, když máte být upozorněn jako opravdu v tom nejhorším případě, abyste začali vnímat, že dochází vám olej, nemáte dostatek energie v tom automobilu. V tu chvíli by to uživatelské rozhraní mělo být viditelné a mělo by se vlastně být pro toho řidiče nějakým způsobem na sebe poukázáno. Takže tadyhle vidíme ideální stav,
který téměř nevidíme, díky našim světelným podmínkám, že vlastně ty brýle, které tam byly, zmizely. Vidíme jenom, že máme dojezd 80 km, nebo že jdeme 80 km za hodinu a že náš dojezd toho automobilu je 114 km, kam to auto ujede. Ve chvíli, když probíhá rekuperace, tak nám začnou naskakovat kilometry jako rychlostí. Takže můžeme dojet delší vzdálenost a že jedeme rychlostí 95 km a pomalinku se ty brýle začnou zvětšovat. Ten uživatel vlastně dostane tu zpětnou vazbu, že ví, že vlastně to auto se chová nějak ekologicky, vlastně ty brýle trošku zezelenají a začnou vám naskakovat ty plusové kilometry. Ve chvíli, když jedete vysokou rychlostí, tak vám to řekne, že pokud pojedete touhle rychlostí další dobu, tak nedojdete do toho cíle, do toho místa a začne vám tam vlastně blikat nějaký nedostatek baterie, ať vlastně zpomalíte a toho řidiče takhle učí. V té době ještě bylo zajímavé, tam je asi od měsíc předběhl, teda myslím, že Ford to byl, že vydal akorát mapy. Jsem říkal, že proč všichni dělají denní a noční režimy map, že je to vlastně jednodušší. Jednak se tím ušetří spousta peněz na vývoj vlastně těch mapových podkladů, že by se ty mapy dynamicky měnily jenom podle potřeby a intenzity světla. Takže by se vám nepřepínal denní a noční režim, ale ta mapa by byla designovaná tak, aby ty části, které v ní jsou, se třeba automaticky vysvěcovaly a nepřepínaly se mezi sebou a ten uživatel se nebyl vůbec rušený tím, jestli když auto vyjede do tunelu, celý uživatelský rozhraní se vám vlastně inverzně neobrátí jako do světlý a tmavý, což byl v té době jako běžná věc, že každá automobilka se snažila mít denní a noční režimy. Ale o měsíc jsme předběhli teda ten Ford s tím. Tady je ještě ukázka, jestli to je trošku vidět. Jsou tam zase brýle použitý, je to v tom centrálním panelu, který je v autě, a je to nastavení klimatizace. Takže když vidíte, máte puštěnou klimatizaci, je tam nějaký vnitřní okruh, který je puštěný, můžete si ten vnitřní okruh vypnout. A tyhle jsou malé tečky, které vlastně běhají animací drobnou a rozšiřují se podle toho, jakou intenzitu máte navolenou. Když máte hodně vysokou teplotu, zčervená to, tečky se zvětšejí a to proudění se zrychlí. Záleží podle toho, co si nastavíte za intenzitu toho programu. K tomu byl podobný vzhled, podobně navržený vzhled pro rádio, kde vlastně byl nějaký preset, ukazoval to nějakou vlnu, která vlastně by nebyla ani ergonomicky jako dovolená v tom autě. Tam by takovéhle dynamické věci by se neměly používat v sériové produkci, ale to je nějaký jako mé začátky, které jsem dělal zhruba před 6 lety. A jsou tam třeba zajímavé věci, že vynechání toho digitálního panelu je vlastně něco, co třeba Elon Musk použil před nějakým půl rokem, když publikoval Teslu 3, tak vlastně tam vynechal taky digitální panel, umístil jenom centrální panel do prostřed vozu a u té Tesly 3 tam vlastně to nahradil tak, že dal jenom rychlost, kterou umístil dopředu před čelní sklo toho uživatele. A daleko líp se tomu uživateli vlastně vidí to, co nejdůležitějšího potřebuje. Pokud si potřebuje interagovat s tím strojem, jak ho ovládat, tak jde vlastně do toho centrálního panelu. Je to věc, která třeba předběhla ten vývoj toho automobilu třeba o nějakých 6 let kupředu. A jen tak, aby jsem představil nějaký základní fáze vývoje, jak vývoj automobilu probíhá, je to zhruba 5 let dopředu. Pět let předtím, než vytvoří se auto, tak se sejdou majitelé automobilky. Je ta první fáze strategie, kdy si marketing řekne, na trhu budou chybět SUVčka nebo budou chybět nějaký auta, který celý trh se posunuje tímhle stylem. Takže majitelé automobilky se rozhodnou začít projekt a začíná se pět let před začátkem výroby. Zhruba nějakých mezi 5. a 4. rokem tak už se vytváří nějaký základní koncept, kde budou displeje, jak se to auto bude chovat, jestli to bude elektromobil, jaký budou spalovací motory, jaký tam budou komponenty použitý. A vlastně někdy od 3. roku už začínají se objednávat komponenty a domlouvat se kontrakty s výrobcema těch jednotlivých částí. Protože vlastně pak už třeba nabíhá výroba, kdy máte zhruba každou minutu vytvořený jeden automobil a vy musíte stíhat do té továrny, aby všechny součástky, které v tom autě jsou, tam opravdu každou minutu dorazily a nikdy nechyběly. Na co my se specializujeme teda v kontrolce, tak jsou uživatel, je design vlastně a vývoj UX.
kdy my dostaneme už zadané nějaké hardwareové části, které v tom autě jsou, které tam jsou třeba digitální panely, jaký mají velikosti, a vytváříme proto třeba ekosystém, celý ten ekosystém, tu strukturu toho, jak by to mohlo vypadat, anebo designujeme třeba jenom vizuální vzhled toho, že automobilka nám řekne, že má nějakou představu a my pro ní hledáme vizuální vzhled, jak by to mohlo vypadat, aby to dobře hladilo s celým interiérem, dobře se to ovládalo a respektovalo to třeba nějakou myšlenku toho šéf designera, který si to navrhl, který to má někde v tom konceptu třeba definované. Většinou se ještě lidi ptají na nějakou bezpečnost, testování a jak probíhá vývoj. Vlastně testování probíhá téměř u všech automobilek jako neustále, že se testují části nezávisle na tom, třeba co my vytváříme. Když my něco vytváříme, tak se dělají třeba prototypy a testuje se to v autě rovnou v průběhu. Takže každá ta část, která tam je, tak je viděna třeba 50 lidma, kteří neustále s tím autem jezdí, zkouší si ty komponenty, jestli jsou v pořádku, jsou tam nějaké automatické testy a je tam hodně dbáno na bezpečnost těch systémů. Tenhle, což je teda ta část, kdy se designuje vzhled digitálních obrazovek, tak vlastně máme nějakou startovní analýzu, kdy se podíváme na to, kam se zrovna svět dostal, kde jsou nejlepší automobilky na světě, jak vypadají koncepty, jakou máme představu jiné automobilky. Uděláme si velikou mapu designovou, kde si řekneme, že nás třeba zajímá flat design, že nás zajímá nějaká část, třeba průsvitnost, že nás zajímá jako fluidní třeba prvky měnící se, které se mění vzhledem k obrazovce nebo vzhledem k tomu třeba v potřebu, jo, že když potřebujete něco je důležitější v té době, tak se ta věc může třeba vyzumovat, většit. Takže to jsou nějaké myšlenky, které si navrhneme a řekneme, že se nám líbí třeba design, který by mohl být podporovaný takovouhle jako myšlenkou na pozadí. A tomu design týmu to odprezentujeme, řekneme si, která část, jakým stranem bychom se mohli dostat. A když nám tohle co schválí, tak se v podstatě zúží to pole, pro který chceme designovat, a pomáháme jim vlastně takhle se definovat úplně cestu až toho finálního designu, jak bude vypadat ten vzhled. Prvně se dělá nějaké základní třeba 10 obrazovek, nadizajnujeme 10 obrazovek, uděláme nějaký interakční model. Pokud jsou s tím majitelé automobilky spokojení, tak se to rozšíří na celý koncept vozu, na celé to ovládání toho zařízení a aplikuje se to vlastně do té sériové výroby. Celý ten vizuální styl a interakční design v podstatě může trvat 3 roky, nebo trvá tak 3 roky, a implementace by měla být hotová zhruba nějaký 1,5 rok předtím, a pak už mělo probíhat jenom testování. A z praxe se většinou stává, že to opravdu se ještě třeba může měnit design půl roku před SOP, což je teda start of production, začátek té produkce, když opravdu ty auta vyjíždí na té lince a snažíme se to stihnout opravdu do toho jednoho roku a pak už dělat jenom nějaký drobný změny, že třeba přijdeme na to, že majitelé automobilky se nelíbí, že font je příliš velký, takže se třeba některé části jako už drobně upravují. Vlastně to, co děláme a to, co v automotivnou stále hledáme, nějaká, jsou vlastně takový klíčový slova, které tam máme, že samozřejmě bezpečnost je na prvním místě, ergonomie, přehlednost a intuitivnost toho systému, že když se na to podíváte, musí vám být jasný, kde jsou jaký prvky, jak se to ovládá. Není to teda výsadou každé automobilky, ale snažíme se to tak klientům neustále pomáhat jim v tom. A ač se to občas třeba nepovede, nebo nemáme třeba tu sílu na to, že už se nějaký projekt dostane do nějaké fáze, my třeba stoupneme později a už to nemůžeme změnit. A snažíme se tu automobilku vést a pomáhat jim v tomu, aby ty věci byly opravdu intuitivní, měly vysokou viditelnost, logiku systému a ovládání, aby byl ten automobil velice dobře navržený a uživatel téměř nevnímal, nebo vůbec to pro ně nebylo překážkou ovládat to auto pomocí nějaké digitální technologie. A vlastně to, co my děláme, nějaké ideální propojení funkce estetiky, což je taková jako krásná věta, hodně široká, ale v podstatě je to nějaký slova Adolfa Lose, jakože že ta forma následuje funkci. A to je vlastně věc, kterou my v podstatě posledních 130 let se snažíme dělat. tohle je Byton, je to společnost, je to startup, myslím, že čínský startup, a tak jenom tady ukázka za červenalý věci jsou zhruba, co se navrhuje pro digitální panely. Tohle je nějaký boční panel na automobilu, který vás informuje o tom, že vás pozná, je schopen rozpoznat, kdo jste podle tváře,
je schopen nám říct, jak to auto je nabité, varovat třeba auta, že teď to auto má zapnutý alarm, ať k němu nikdo další nechodí, informovat chodce v okolí. A vlastně tady vepředu máme nějaké augmented reality display, což jsou vlastně displeje, které jsou schopné vám zobrazovat i jak navigaci, kam jedete, jak se celý vůz ovládá, říkat vám informace, že vám někdo volá, jaká je rychlost, a je vám to schopný vykreslovat třeba v noci, když to vidí nějakou postavu, kterou nejste schopni třeba ve tmě rozeznat, tak i ten displej je schopen třeba udělat obrys okolo té postavy. Vlastně dneska funguje velice dobře rozpoznávání očima, že když se díváte opravdu na ten displej, tak jste schopni zhruba nějakých 10 pixelů určit, kam se přesně dívá ten uživatel, a ten systém je schopen číst rozpoznávání očí. Takže vlastně tady si můžeme všimnout, nejčastěji se navrhují nějaký digitální displej, to vidíme třeba displej, který je zabudovaný do volantu, uprostřed bývá většinou nějaká média konzole nebo MIB systém, jako středová konzole pro automobil. Případně tadyhle z Byton zvolil, že dopředu dal ohromnou obrazovku, která třeba by byla asi rušivým prvkem pro toho uživatele, kdybyste řídili a na vás by měla svítit nějaká velká obrazovka, asi by to moc příjemné nebylo, ale je to nějaká jako fáze konceptu, kdy oni si zkoušejí, jak by to asi fungovalo a jak by to vypadalo. A tadyhle dopředu jsou třeba digitální zrcátka, že vlastně zrušili zrcátka na bocích automobilů a integrovali je dopředu do toho digitálního displeje. Vlastně třeba u limuzín je nejdůležitější místo vzadu na zadním sedačce, kde vlastně ta nejdůležitější osoba v tom voze. Takže pro mě se designují třeba speciální digitální displej, nějaký nabíjecí stanice třeba na bocích dveří, centrální se ovládací panely, kde si může sám ovládat klimatizaci a nastavovat celý vůz podle svého komfortu. Tady dál máme třeba od BMW, že vytvořili digitální klíček, kterým si v podstatě můžete ovládat automobil, vyjíždět s automobilem, podívat se toho, kde to auto je, vidíte 3D náhled celého auta, vlastně co je v okolí vozu, když se něco s tím autem stane, jste schopný si vlastně monitorovat to okolí toho vozu, takže víte, co se tam děje, pokud vám teda zloděj zrovna neukradne ty kamery, ale... A je to jeden ze zajímavých konceptů, třeba využívat klíč na tom, když vznikne nějaký alarm nebo nějaké jako hlášení, že něco se s vozem děje, vy se můžete podívat a vidět, co se s tím autem děje a celý okolí vozu. A vlastně to nahrávat a rovnou třeba to odeslat tu zprávu nějakým třeba policii. Tadyhle máme třeba ukázku, v poslední dobou vznikají hodně ADAS systémy, to jsou vlastně Automatic Driving Systems nebo Advanced Driving Systems. Jsou to systémy pro podporu řízení. Jsou různé stupně autonomního řízení. Dneska v podstatě auto je schopný řídit jako v zácpě, zatáčet volantem, číst značení, jestli je červená, zelená, držet si jízdní pruhy a samo si přejíždět do pruhu. A takže tohle jsou třeba systémy, které se hodně designují, hledají se proto nejlepší cesty, aby se měli zobrazovat, aby ten uživatel opravdu věděl, co to auto dělá a nebál se toho, že mění třeba manévr, jak upozornit toho řidiče v tom autě, aby z toho nebyl překvapený nebo důvěřoval tomu autu. Takže poslední dobou se třeba designují to, že se ukazuje okolí vozu, aby se pomalu učili řidiče na to, že se můžou zvykat, že to auto opravdu vidí 300 metrů okolo auta a je daleko schopnější vidět věci líp než člověk v jakýmkoliv v podstatě povětrnostních podmínkách. Když je mlha, tak ten radar vidí opravdu, co v té mlze je, když to člověk tohle není schopen a není za těchto podmínek vůbec řídit. Takže vlastně jak to vizualizovat, jak upozornit toho řidiče na to, že se blíží nebezpečí, který třeba ten řidič ani nevidí. K tomu jsou ještě nějaký systém jako collision systems nebo tolling systém, který jsou velice zajímavý. Třeba v tom, že když máte kamion, který za sebou veze vlek, tak vy jste schopný díky tomu systému vidět i za ten vlek, jako kdyby za váma v tom autě vůbec nebyl. Když parkujete, tak vám jste schopný automaticky navádět, jak máte otočit volantem, abyste se dostali do toho místa, kam potřebujete. Tady je jenom ukázka toho, jak probíhá nějaký jako research,
když dostaneme projekt. Myslím, že jste to asi viděli jako ukázku dnešního představení, dnešní přednášky. Vlastně na začátku si děláme nějaký management, jak dlouho nám bude ten projekt trvat, stanovíme si nějaký cíle, kam se snažíme dostat, co jsou ty ideální prvky, které bychom třeba, jak bychom ty ADA systémy, ty pomocní systémy tomu řidiči chtěli vylepšit. Pak hledáme nějakou cestu. Tohle to bylo to nějaký navrhnutý uživatelského rozhraní, jak by mohl vypadat vzhled a nějaká jednoduchost uživatelského rozhraní pro automobil. Takže tam bylo vidět, jak se třeba skládají jednotlivý assety, to jsou ty částečky, vlastně z kterých se nakonec skládá celý to uživatelské rozhraní, až třeba po nějaký 3D generovanou grafiku, ty vizualizace mapy. Jo. Tak je to teda hodně rychlý na to, aby to tam člověk pochopil, ale asi jste schopni si to přehrát potom nebo je to dostupný vlastně na odkazu na té přednášce. Tadyhle se je zajímavý. Zajímavě zpracovaný video, jak probíhá vývoj a vzhled u Seatu. Šel jsem na začátku, jak se vytváří koncept vozu. Takže se nějaký design tým si navrhne skici, kterým si neby se chtěl dostat, udělají se velikánský boardy, které se pak prezentují vedení společnosti, kde si designéři řeknou, který prvky se jim třeba líbí na jaký skice, z toho si vyberou určitý části a skládá se vlastně, posouvají se ty nápady dál a neustále se vyvíjejí kupředu. Takže tam probíhá nějaká revize, tohle jsou nějaké vytváření digitálního rozhraní, kde se navrhne desítky vzhledů, kde by mohly být jaké informace, jak by to mohlo vypadat, pak se ohodnotí, jak by kdo chtěl z toho si vybrat tady prvky, které jsou zajímavé a zase se to poskládá, jak pusle dohromady. A je tam neustále jakoby, taková agilní metodika toho vývoje, že něco navrhnete, odprezentujete to ostatním, zeptáte se na jejich názor a zase oni to posunou, zase oni vám řeknou jako zpětnou vazbu, vy se z toho poučíte, nebo řeknete si, co vám je zajímavé, užijte si tu cestu, kam se snažíte dostat, až vyjde nějaký výsledný produkt, který se potom vytváří třeba pro ženevské autosalony, aby ty uživatelé viděli, jak to dopadne, nebo je to jako nějaká třeba první skica toho auta, který jde do průmyslové výroby. Tady máme ukázku třeba jako show car, což je automobil, který se prezentuje, teda ta automobilka hlavně se snaží těmhle si ukázat nějaké svoje vize a ergonomii, zkoušet si nové technologie, takže tohle se třeba od Volkswagenu, asi 2 roky starý koncept, který prezentoval myslím v Ženevě a snažil se nějak jako zjednodušit si digitální budíky, ukázat nějakou centrální panel, který by integroval dohromady i s klimatizací, ale vlastně veškeré prvky jako telefon, navigace, multimédia, internet, že by se v podstatě měli a nastavení vozu, všechno v jednom displeji. A je tam ještě nějaký pomocí heads-up display, kdy se na tom čelním skle ukazuje ta informace pro toho řidiče. Takže tohle jsou show cars věci. Tenhle s vámi nějaký poslední od Porsche, že ty světelné podmínky tady jsou úplně ideální. Takže tadyhle zvolili to, že dali digitální panel do středu, dopředu dali vlastně nějaký číslo, příchozí hovor nebo nejdůležitější událost, která se zrovna v tu chvíli děje na tom předním skle. Využili ty přední palubní desky na tom, že nechali prostor i spolujezdci, kde si může pustit nějaký filmy nebo přehrávat si nějaké své média. A dole je vlastně jednoduché nastavení klimatizace zase pomocí digitálního displeje. A myslím, že to je hodně nebo zajímavě povedený koncept, s kterým Porsche vyšla. Tenhle vidíme. Tadyhle vidíme koncept od Audi, asi zhruba 2 roky starý, je to e-tron, je to taky elektromobil. A takhle třeba vypadají prezentace, které když vytváříme, jak vypadají show cars, což jsou teda ty auta pro ty veletrhy, jakým stylem vypadá animace nebo kvalita animace, která se pouští vlastně na těch displejích. Pro každý displej se designuje zvlášť, takže pokud má třeba to auto 7 displejů, tak na každém displeji běhá úplně se oddělená animace, takže
celý se to skládá třeba v After Effectech nebo používáme 3D programy a snažíme se úplně o maximální přesnost a nějakou ideální kontrast a hodně vysoký kontrast, aby v podstatě ty věci byly vidět za ty nejdůležitější věci byly vidět za všech podmínek. Jo. Což třeba vidíme u toho, jakou rychlostí zrovna jedete, kolik máte energie. Tohle zrovna třeba nějaký ADA systém, který je pomocný systém toho, že to auto samo jede, samo řídí a drží si to auto vlastně v jízdních pruzích. Tadyhle se nějaký závodění a spíše to o tom jako ukázat, jak by to mohlo vypadat a nemá to s realitou moc společného a je to takové jako spíš představa nebo takový jako film, aby hodně oslovil novináře, vyzkoušeli se na tom nový funkce toho systému. A tohle se bylo vytvořené asi někdy před jaký rok 2015, myslím, že to prezentovalo Audi na veletrhu, na ženevském salonu. Zajímavé věci, které teďka vznikají, tak třeba loni Bosch odprezentoval virtuální ovládání, nebo jako je hologram, kde se vám zobrazí meničko a pomocí ultrasonických senzorů vycítíte haptický feedback. Vlastně, jako kdybyste to tlačítko zmáčkli, tak se vám vyšle nějaký ultra vlna do prstu a vycítíte, kdybyste se opravdu dotýkali nějakého fyzického tlačítka. A docela jsem to zkoušel a překvapilo mě, že to funguje zajímavě, nebo jako ten haptický feedback z toho je velice zajímavý. A je tam nějaká jednoduchá grafika, kde se v podstatě promítá opravdu jako když hologram v 3D nebo v reálném prostoru. I ta viditelnost byla velice zajímavá. Jenom je to technologie, která je možná zbytečně drahá jako do automobilu, ale pro nějaké jako luxusnější potřeby nebo ukázání toho showcars, to bylo velice zajímavý halo, o kterém všichni novináři psali a ty automobilce to zvedlo jako velice prestiž a ukázalo, že dělají zajímavé inovace. Tadyhle máme další nějaký 3D display, který navrhoval Volkswagen asi 2 roky zpátky. Vzniká spousta startupů po celém světě, hodně teďka Čína na vzestupu, kde téměř bych, že každých půl roku vznikne nový startup automobilky, která vyvíjí autonomní vozy. Čínská vláda je tomu velice nakloněna, takže v Číně se může testovat úplně bez problému. Téměř jako všechny z vlády teda po celém světě, takže téměř ve všech kontinentech se dneska mají povoleno jezdit autonomní vozy, nebo jsou místa, které jsou třeba tomu určené. A autonomní vozy vznikají, to bude možná kapitola, o který se zmíním za chviličku. Takže tenhle je nějaký NIO, je to startup, který třeba využívá toho, že má panoramatickou střechu, která by mohla zobrazovat veškeré informace pro toho řidiče. Když v tom autě už nemusíte sedět, držet to volant nebo být natočený směrem dopředu k jízdě, tak už vlastně bude hledat nějaký zajímavější řešení, co by ty uživatelé v tom autě mohli dělat, jestli by mohli si hrát hry, pouštět filmy, jak by mohli komunikovat a co by to auto tam jim mohlo zobrazovat a ulehčit tu jízdu nebo zpříjemnit tu jízdu. Tadyhle máme ukázku Faraday Future, byl to vlastně čínský startup, který začal v Americe. Poslední dobou už o nich je méně slyšet. Vyrobili auto asi o 1000 koních, snažili se překonat Teslu a vytvořili jeden z prvních modelů. Stále pracují. Zajímavostí u nich bylo, že se snažili dělat jako generovaný partikly, že to uživatelské rozhraní vytvářely jako nějaké drobné věci, které se morfovaly, měnily vzhled. Je otázkou, jestli to je přínosem pro uživatele, když vidíte jako spoustu partiklů, které vám generují tu informaci, a nebo jestli to pro ně naopak může být přítěží toho, že tam je příliš mnoho informací a to uživatel to zahlcuje. Ale to je možná spíš ten přístup toho čínského klienta, který hledá daleko jiné věci, než my jsme třeba v Evropě zvyklí, že nějakou to logickou, nebo taková to jako německá logika toho, že se tady spousta věcí snažíme jako redukovat a spíš jako zjednodušit a spíš tomu uživatel naproti, tak ta Čína jde úplně třeba jiným vzhledem, že chce opravdu hodně zlatý prvky, věci, které by vůbec vám nepřišly ani v úvahu, že byste to do toho uživatelského rozhraní jako vkládali. Jo. Tadyhle se zajímavá věc. Tohle bylo pro Maserati, teda je to Google uživatelský rozhraní, kdy se Google rozhodl, že by zpříjemnil vývojářům automobilů, jak by se mohl celý ten media center jednoduše nakódovat pomocí HTML technologie a JavaScriptu, takže vytvořil jako jednoduchý úplně rozhraní, kdy zvětšil
kdy vlastně nějak analyzoval, co je tam potřeba, dal číslici doprostřed, ukázal dojezd, kolik máte v nádrži energie a nějaký nejbližší manévr, co vás čeká, kdy máte odbočit, a v podstatě navigační menu, který se tadyhle mění na straně a ovládá se pomocí tlačítek vlastně na volantu úplně, úplně jednoduše. Pak nějaký velikánský centrální panel, kde má zase navigaci, media center a nějakou logiku toho ekosystému ovládání vozu. Přišlo mi to jako velice zajímavý, zrovna jako Maserati bych neviděl jako premium značku, která by si asi měla dovolit nebo měla nabízet takhle strohý design, jako nabízí Google. Myslím, že to je značka, která je spíš víc prémiovější. A tak jsme si vlastně tenhle vzhled vzali a zkoušeli jsme si vytvořit, kdyby jsme si vzali to, celý ten Google ekosystém. Teď to asi zrovna moc asi neuvidíme kvůli tomu osvětlení. Já zkusím, jestli se to dá. Tak to asi ne. Aha. Tak už to asi lépe uvidíme. Vlastně jsme si vzali jenom ten kruhový segment, kde narůstá nějaká rychlost, ukazuje se uživatelům otáčkoměr. Jsem otáčkoměr třeba věc, která je spíš nějaký dědictví těch automobilek, že jsou na to uživatelé zvyklí, že nechceme třeba uživatele děsit tím, že najednou jsme udělali něco převratného, ale spíš se vychází z toho, že ty kupující jsou třeba uživatelé kolem 50 let a už jsou něco zvyklí, že když si půjdou koupit to své auto, který si kupují zhruba jednou za nějakých 8 let, tak aby nebyli překvapení z toho, že se jim to auto úplně změnilo a je úplně futuristický. Takže i občas se člověk jako překvapený, že se stále dělají třeba kruhový otáčkoměry, i když nemají třeba žádný smysl v tom automobile v dnešní době, když jsme zvyklí, že máme vlastně mobilní telefony, kde je digitální číslo, kdy vlastně, když máme napsáno nastavení, že můžeme zmáčknout na ten textový řádek, ale je to nějaká otázka i dědictví toho, že je i důležitý nevyděsit vlastně tu naši cílovou skupinu, aby si to auto stále kupovala. Takže můžeme třeba i u toho Google vidět to, že se rozhodlo vlastně využít stále nějaký otáčkoměr středovej, kde je nějaký bar graf, který jeden pokraj, už tam třeba nezobrazuje jednotlivý čísla, ale je to takový jako pomalý, pozvolný krok, jak nevyděsit ty uživatele, že to byl nějaký uživatelský rozhodnutí, který se měnilo, z hlediska potřeby se zvětšila třeba ta část, která ukazuje, že další manévr, jak vypadá, a hráli jsme se tam s celou barevností, že by to bylo ovlivněno tím, že když se vám rozsvítí zelený bod, který vám říká teďka odbočte, tak v tu chvíli se vám změní to uživatelské rozhraní. Tadyhle máme CarPlay, je to vlastně integrace toho, jak automobilky nebo jak se vlastně výrobci telefonů snažili dostat do aut. Nabízí to vlastně uživatelům to, že vy si pustíte aplikaci a ta aplikace vám zobrazí všechno to, co vidíte přesně na telefonu nebo nějaký vylepšení verzi ideálně. Existují funkce jako mirroring, který vám úplně zrcadlí všechno, co vidíte na telefonu, ale pro to auto je to trochu nebezpečný, protože máte třeba malý fonty, nevidíte dostatečně informace, které by tam měly být zobrazený, a je to vlastně i trochu nebezpečný. Takže Apple, Google Play, jsou to vlastně, nebo Google Car, tak jsou aplikace, které vám umožňují to, že si pustíte vlastní aplikaci na zařízení ty automobilky. Automobilky se to nechávají zaplatit a je to zajímavá cesta, která se třeba rozvíjí v navrchování uživatelských rozhraní. Kam se vlastně, tadyhle jsme teda v kapitole, kam se ubírá vývoj uživatelských rozhraní u automobilů? Je to auto, vlastně máme nějakou hromadnou městskou dopravu, která by mohla být vyřešena tím, že pokud vám auto budou jezdit sami, budete ve městě, tak vlastně nám už trochu klesá potřeba toho, abyste to auto vůbec vlastnili. Vy to auto si můžete jenom pronajmout, bude vlastně nějaká fluktující jakoby městská doprava, něco jako jezdí autobusy, vy si vlastně máčkete na telefonu nebo u té zastávky, že potřebujete auto, přijede vám krabičkaru, který vy se nasednete, pokud budete chtít nějakou privátní limuzínu, za kterou budete ochotně zaplatit třeba korunu za kilometr, tak vám přijede zajímavější auto. Takže třeba hromadnou dopravu si myslím, že to bude autonomní auta hodně ovlivní v nějakém budoucnu, že
že se úplně změní jako systém, jakým lidé ovládají, jakým lidé uvažují o tom, jak budou cestovat v autech. Jsou ještě studie s tom, že stále bude existovat 40% dojíždějících lidí do práce. Takže 40% lidí bude potřeba klasický auto, který ráno vždycky bude čekat pro něj a bude dojíždět a bude potřeba parkovací místo, než to města by v podstatě i v hlediska nějaké udržitelnosti nebyli schopni zvládnout ten nápor dopravy, který by nás čekal v nějakém vývoji 20 let. Tohle jsou jenom automobilky, které teďka testujou, nebo dostali povolení v Americe testovat uživatelský nebo autonomní auta a jezdit po určitých amerických státech. Myslím, že nejvíc nebo nejdál zatím je společnost Google, která vystupuje pod Waymo, tadyhle Waymo Google, a pak ještě Zoox. Google má naježděno zhruba něco okolo 5 milionů testovacích mil a ten Zoox má naježděno asi okolo 1 milionu testovacích mil a neustále jsou to všichni, téměř jako většina hráčů, největších hráčů, který opravdu testují autonomní auta a v Americe už jezdí. Tady nás vidíme koncept Volkswagenu, kdy se Volkswagen rozhodl úplně zjednodušit interiér vozu a dal přednost voice user interface, vlastně ovládání toho automobilu jenom za pomoci hlasu. A což je jako zajímavý koncept, že tomu uživateli nedal možnost vlastně jakýkoliv displej, jak by s tím autem interagoval jinak než hlasem. A další možnost, jak s tím vozem se můžete bavit, je pomocí vašeho mobilního telefonu. Takže vlastně celý ty uživatelské rozhraní už se vám přesouvá do aplikací, do mobilních telefonů, jakým stranem by se v tom autě chtěli, cokoliv by se tomu autu chtěli říct, nastavit ho, můžete to použít hlasem, anebo byste to mohli používat pomocí aplikace. To si myslím, že může být zajímavý koncept třeba na ušetření nějaký produkce, ve chvíli, když tam použijete, nebudete používat digitální displej, nemusíte designovat a přesunete to na aplikaci, kterou kdykoliv můžete updateovat v reálném čase, tak se ty produkční náklady na ten automobil velice sníží a může to být zajímavá cesta, jak by interiéry vozy mohly vypadat. Tady by se vás chtěl poprosit, že kdybyste někdo, nebo je to taková soutěž pro vás, zkuste si vymyslet svoji nebo navrhnout svoji aplikaci pro mobilní telefon, jak byste vlastně ovládali ten vůz, co byste v něm dělali, jak by mohlo vypadat takový uživatelský rozhraní třeba pro takovýhle, třeba tadyhle pro značku Volkswagen, nebo vyberte si nějakou svoji oblíbenou značku a zkuste si navrhnout uživatelský rozhraní a kdo z vás navrhne nejlepší uživatelský rozhraní, tak ho s náma může, tak dejte mi vědět, že bychom skonzultovali a můžete s náma spolupracovat a nabídnul bych se vám stáž vlastně u nás ve firmě a můžete s náma se podílet na vývoji vozu. Tak tohle je nějaký pro vás tadyhle zajímavá challenge nebo trošku si vyzkoušet toho, zamyslet se nad tím, jak by vlastně takový auto mělo vypadat, co by ta aplikace měla mít. A zkuste si ji stvárnit, jak byste si představili, že by vlastně měla vypadat, kde by měly být taky prvky a třeba si navrhnout ten ekosystém. A určitě mi dejte vědět a rád se s vámi potom pobavím. A případně nejlepšímu z vás nabídneme stáž u nás ve firmě. Tadyhle jsme si třeba zkoušeli, jelikož většina našich projektů je neveřejných, takže nesmíme říkat, pro které automobilky pracujeme, tak si děláme jako nějaké testovací věci, co nás napadnou, takže třeba jak by mohlo vypadat nějaké vyhledávání v tom autě, když máte ekosystém vozu, můžete s ním mluvit vlastně hlasem, tak jakým stylem byste se třeba orientovali v aplikacích, že třeba tady máme nějaký iOS, který používá ikonky, které vlastně je to vlastně nějaký trochu zastaralý způsob systému navrhování, kdy máte nějakou aplikaci, která vám vůbec nekomunikuje to, co ta aplikace dělá. Vy tam máte napsáno nějaký hezký obrázek, potom máte napsáno název aplikace, ale vlastně ta aplikace sama už by mohla vám interpretovat tu informaci a předávat, pomáhat vám, co by se na ní mohlo zobrazit. Jo. Takže tadyhle je nějaký voice assistant, když se řeknete jako Siri, where are my notes, or where is the setting of the car, a vlastně ta Siri vám ukáže
přesně místo, kde se nachází, prolistuje vás a vlastně vás provede tím systémem jenom jednoduchým náhledem, jak by se posouvala. Nebo kde se ta aplikace nachází, kde to, co po ní požadujete. Jako další jsme tady zkoušeli třeba aplikaci, když už máte ten mobilní telefon a chtěli byste si ovládat, tak vlastně nějaký widget pro Android, jmenuje se to Always On Screen. Takže když máte, chytnete si svůj telefon, nebo tak jako spánkový módu, když ho probudíte, tak si vlastně si můžete pomoci naklonění toho mobilního telefonu prohlídnout tu Teslu, kterou máte. Případně tím nakloněním se ta Tesla ještě víc rozzáří a odevře. Takže a teď budeme dávat nějaký další post, který bude třeba spojený s tím, že když vám jde rozbije okýnko, jakým stylem by se to vyzumovalo, zvětšilo a interpretovalo vlastně tenhle ten widget, který byste vždycky měli na svém telefonu vepředu a byla by to taková jako zajímavá hračka, čím se bavíme. Tadyhle si vidíme nějaké zase uvažování o interiérech. Když už vlastně nemusíte řídit vůbec se starat o to, jak kde v tom autě, nebo jak se to auto ovládá, tak můžete v podstatě sedět na pohodlném gauči a můžete si hrát úplně celý ten prostor toho vozu a celá ta vlastně zažitá myšlenka, že musíte vždycky si po směru jízdy mít vlastně vlastní sedačky, už se ztrácí. A tady nás vidíme asi tou velkou NIO, která si představila nějaký svůj koncept, co byste tam asi mohli dělat, že byste si mohli variovat ten prostor vevnitř, sedět vzadu, pracovat, už vlastně fungovat nějaký workspace, nějaký pracovní místo, který by vám vyhovovalo, hrát si s dětma, s rodinou. A už je to vlastně úplně jiný způsob náhledu na auto. Nebo třeba tady máme dubajský startup, firmu, která jakby vyřešila v podstatě nějakou dopravu budoucnosti za pomoci autonomních takovýchto krabiček. Tak tohle je společnost Next EX, která v Dubaji představila takovýhle koncept a už tam pracuje 2 roky. Už dělali nějaký první prototyp tenhle z těch vozů. Vlastně byly by to krabičky, které by se postupně poskládaly, šetřila by se tím energie, že v podstatě náhon nebo veškerá energie spotřebovala jenom ta první krabička. Mohly by jezdit další takovýhle autobusy, dá se říct, za sebou. Šetřila by se tím ohromně energie a přijde mi to jako zajímavý koncept, jak by se třeba ta budoucnost za pomocí autonomních řešení mohla vyvíjet. Pak je tady další společnost Airbus ve spolupráci s Italdesign a s Audi. Mají koncept toho, jak by se vlastně ta naše klasická autonomní doprava mohla ještě rozšířit v podstatě z 2D prostoru do 3D prostoru. Tady je otázkou toho, že přesně vidět, jako, že kdo navrhoval uživatelské rozhraní pro tyhle ty vozy, absolutně nikdy s tím žádnou zkušenost neměl a bylo by to ohromné utrpení pro ty uživatele, jako kdyby vás to pokaždý skenovalo, měnilo vám to polohu toho, kde se ty informace na tom displeji zobrazují. Jo. Ale je to jako zajímavý koncept toho, že si opravdu máte vozítko, máte platformu a v podstatě vy si tím vozítkem přelítáváte podle potřeby a mohlo by to být zajímavé řešení. Airbus tom vidí jako budoucnost. Audi a Volkswagen měli nějakou výroční zprávu, nebo měli zprávu, že tenhle ten projekt podporují,
Takže třeba to bude nějaká blízká budoucnost, která nás čeká. Že tady dokonce propojení z vlak, do vlaku, že byste si to vozítka nemuseli ani z něho vystupovat. A... takhle může vypadat naše budoucnost, kdy budeme lítat takovýma vozítkama. Ještě tady se máme, jak už jsem zmínil, že v kontrolce pracujeme pro různé automobilky po celém světě. Máme jsme takzvaný NDA, což je Non-Disclosure Agreements, což znamená, že nesmíme vyzradit, pro koho pracujeme. Máme na to zhruba 10 let, takže všechny projekty, které děláme 10 let, o nich nesmíme mluvit, jako pro koho jsme pracovali, co jsme dělali. A takže já vždycky k tomu ještě říkám, že jakákoliv skutečnost mé osoby ve spojení s konkrétně automobilkou nebo projektem je čistě náhodná. Jo? A jak už jsem říkal, tak kdo z vás navrhne nějaký zajímavý uživatelský rozhraní, přijde za náma, odkonzultuje to nebo udělá prezentaci, pošle námi, tak jsme otevření tomu a budeme moc rádi, když nás doplníte do našeho týmu a zkusíte s námi třeba týden spolupráci a nebo nějaký projekt i dlouhodobě. Tak děkuji za pozornost a jestli máte nějaké otázky, tak pojďme je probrat. Jak jsem říkal, nemůžu říkat, pro jaký automobilky pracuju, ani naznačovat. Ještě jsem sériovou výrobu autonomního vozu nevytvářel, pokud se nebavíme o nějakých Advanced Assistant Driving Systems, ale úplně o nějakém levelu 5, kde je v podstatě ten automobil sám schopen měnit a rozhodovat se, tak takovýhle vůz jsme ještě nedizajnovali. Ještě asi ten trh není na to připravený, aby vůbec mohl být v sériové produkci. A ta sériová produkce zhruba je, my se dostáváme do fázy ty 3 roky do výroby, takže v nejbližší době do 3 let se obávám, že ještě nebudete si moc koupit autonomní vozidlo. Já děkuji za dotaz. Ano. V uživatelském rozhraní CityGo byla tam ukázaná baterie vlastně na tom digitálním panelu. Jestli se teda bavíme o CityGo v tom mém projektu, který jsem dělal před 6 lety. Dneska ani nevím, jak CityGo vypadá, jestli se tam digitální panely objevily nebo neobjevily. A v té době tak tam bylo vždycky ukazatel stavu baterie. Takže ten uživatel celou dobu viděl nějakou malou ikonkou, kolik má baterie vlastně pro ten vůz. A ve chvíli a jsem byl takový ten požadavek, že když je to potřeba vás na to upozornit, že tam ta baterie není, vlastně tam vidíte ten dojezd. Ten dojezd vlastně reprezentoval tu baterii. Takže vás asi jako uživatel úplně nezajímá, jaký máte stav baterie, vás spíš zajímá, jestli jste schopná se dostat do toho cíle. A což znamená ten počet kilometrů. A když nemáte počet kilometrů, pak se začalo sem blikat a ukazovat vám to na to, pozor, chybí vám kilometry do toho cíle a už nedojedete. A vlastně na to automaticky přepočítá trasu do jiné nabíjecí stanice, vlastně což je nějaký to IoT propojení, který dneska už docela dobře funguje v těch automobilkách. Většinou se dostáváme do toho, když už ty fyzické prvky už jsou navržené v automobilce. Jsme schopní po nějakých konzultacích jim třeba říct, že pokud nám menu třeba vyjíždí všechno z pravé strany a my máme ovládání na levé ruce,
vlastně pro volání třeba menu, tak aby tam vlastně nedocházelo k nějakým takovým nesmyslům, tak pokud už ty díly nejsou vyrobeny a už nejsou někde v nějakém trajektu, který z Číny přijíždí někam do výrobny, tak jsme schopni ještě to ovlivnit a doporučit automobilce, aby to změnila, aby zvážila, jestli vlastně takovéhle prvky tam jsou potřeba. Ale jinak přesně, jak jsem říkal, ta výroba trvá 5 let a my se dostáváme už ve fázi, když jsou koncepty odladěný, když jsou vlastně i předobjednaný díly dopředu s dodavatelem, aby byli schopni dodávat do té sériové výroby součástky. Co se týká konceptů, ještě to vlastně byl takový slide, nevím, nebo stránka. Co se týká vlastně nějakých designových projektů nebo konceptů, tam jsou věci, kdy dostaneme třeba na dva měsíce projekt a snažíme se vymyslet to, jak by se třeba nahradila klávesnice. A to je vlastně projekt, který nejde do sériové výroby, ale je to jenom tvorba myšlenek a nápadů, co by se mohli dělat. A to je třeba 2 měsíce vytváříme, kde by bylo ideální mít prvky, tlačítka, jestli tam mají být tlačítka, nemají tam být tlačítka, aby jsme třeba stvárnili klimatizaci, jak by mohla vypadat. A tak tohle jsou projekty, kde si můžeme opravdu vytvořit cokoliv. Byl bych rád, že jsem se na to odpověděl, jakože moc rád bych se to ovlivňoval hnedka od začátku a víc o tom diskutoval, než vlastně než jakoby, když už jsou ty kostky, dá se říct, vržený, co se týká rozložení prvků, ale i zase jako pro designéra je tohle pro mě vždycky zajímavou výzvou, jo, že jak v podstatě v tom nejmenším jako manipulačním schéma nebo jako prostředí, co můžete navrhnout, tak občas to přináší jako až nevídané věci, co jste schopni jako z toho úzkého vyhraněného prostředí dotáhnout do konce, aby to fungovalo a bylo dobrý. A vlastně všichni už byli spokojení. Jo. Třeba v té automobilce je hodně důležitý, nebo v té sériové výrobě je hodně důležitý to, aby každá ta součástka stála co nejméně, protože se násobí krát miliony kusů, které se vyrobí. A když tam ušetříte 1 korunu, tak to znamená, že jste ušetřili prostě 10 milionů ve finále jenom na jednom tlačítku. Takže když celý to auto, když už se k nám dostane, je dobře promyšlený, aby ekonomicky vydělalo to, co má, aby nestálo náhodou moc a aby opravdu ty dodavatele hlavně dodali všechny ty díly v ten správný čas na to správné místo. Jinak moc, moc rádi bychom se dostávali jako čím dál blíž. A vlastně, kdy my se dostáváme na začátek tenhle z těch návrhů je v těch design projektech, kdy za náma přijde opravdu nějaký šéf inovací a řekne nám, pojďme se vymyslet, jak bude vypadat to, třeba hlasové ovládání toho vozu, jak bychom s tím vozem mohli komunikovat. Tak to je část tenhle design projektu, kdy my nevíme, jestli oni si z toho vezmou, třeba ty naše nápady, které jsme udělali, ale už je to nějaký jako ještě před začátkem ty třeba 5letý fáze, on si z toho vyzobe vlastně ty nejzajímavější nápady, takhle osloví vlastně několik studií po celém světě a z každého si vezme svoje nápady a ve finále třeba za 5 let uvidíte nějaký svý nápady, který jste tehdy designovali v nějakém funkčním autě. Nebo v svém konceptu třeba. Tak se vás můžu poprosit, bude to na adresu michaela.velebná@kontrolka.cz, nebo najdete to na našich stránkách kontrolka.cz, je tam info@kontrolka.cz, takže když to pošlete i na info, anebo tam je telefonní číslo, zavoláte na telefonní číslo, jste odeslali, tak moc rádi se s vámi spojíme, řekneme vám jako zpětnou vazbu, proč, co nám přijde jako na tom zajímavý, nebo co by třeba nefungovalo v prvku, nebo i třeba kdybyste vytvářeli nějakou diplomovou práci, jo, nebo bakalářskou práci, tak budeme rádi a rádi vám pomůžeme to zkonzultovat, jo, a můžete si vytvářet
vytvářet, nebo trochu vás třeba směrovat, nebo říct vám nějaké základní věci. Pro mě to třeba bylo hodně přínosné, když jsem tehdy přišel za panem Oláhem a měl jsem šnečí design jako s tykadlama, jak by ten celý City Go mohlo vypadat. A když jsem narazil, nebo když on to uviděl, tak se zrozil, jestli si z něho nedělám srandu a řekl mi, že si mám vybrat nějaký jakýkoliv auto na trhu v podstatě a implementuju jenom tu svoji část a se vůbec nezajímám tím, jak bude vypadat volant, jak bude vypadat vzhled, že to je na samostatnou jako diplomovou práci, kde v podstatě musí být ergonom nebo dočíst si spoustu nějakých studií o tom, jak se ten volant má držet, jaký by měl mít tvar, chování, co na tom volantu musí být zobrazený. A takže je daleko lepší to konzultovat s někým, kdo už v tom oboru je a nějakou chvíli se tím zabývá, takže vám může ušetřit spoustu času a zjednodušit vám v podstatě tu práci na té diplomce nebo na té třeba bakalářské práci. Takže my jsme ochotní s váma to probrat a pomoct vám a budeme i rádi za nějaký jako zajímavý přínos v podstatě se podílet na takové studentské práci.